Dobrý den, dneska nás čeká poslední kapitola gravitačního pole, a to Keplerovy zákony. Keplerovy zákony jsou tři a budou se vám líbit z toho důvodu, že vlastně k výpočtům se hodí až úplně ten poslední, ten třetí. Na ty první dva nemáte matematický aparát, abyste mohli počítat. Než dojdeme k těm vlastním Keplerovým zákonům, tak čeho se ty Keplerovy zákony týkají? Týkají se vlastně chování planet v naší, tedy sluneční soustavě. Vývoj nebo představa o tom, jak sluneční soustava vypadá, prošla historicky samozřejmě mnoha nebo velkým vývojem. Původní názor byl geocentrický, když se podíváte na to slovní spojení, geos, země, centrický, středový. Takže podle téhle té představy středem soustavy byla země, která byla v klidu a všechna okolní tělesa, vesmírná tedy myšleno, se kolem ní pohybovala. Tento názor byl vyvrácen a nahrazen názorem heliocentrickým. A to je ten zákon, který, nebo ta představa, který teď platí. Heliocentrický, helios slunce, takže podle téhle té představy je středem naší soustavy slunce a kolem něj obíhají okolní planety. A právě Jan Kepler při odvozování svých třech zákonů vycházel z toho heliocentrického názoru. Takže začneme prvním Keplerovým zákonem. Tento zákon je označován jako zákon oběžných drah. Já vám ten zákon nejprve naformuluju a pak se k němu vrátíme. Takže planety obíhají kolem Slunce po eliptických drahách, málo odlišných od kružnic, v jejich společném ohnisku leží Slunce. Takže ještě jednou. Planety obíhají kolem Slunce po eliptických drahách, málo odlišných od kružnic, v jejich společném ohnisku leží Slunce. Takže už v té první části planety obíhají kolem Slunce, je zřejmé, že bylo vycházeno z tohoto názoru. Takže načetnu elipsu. A ve společném ohnisku je Slunce. Já jsem tu elipsu nakreslila víc elipsů než ve skutečnosti. Ta elipsa není takhle protáhlá pro většinu těch planet. Ve společném ohnisku je Slunce. Až budete v matematice mluvit o kuželosičkách a o elipse, tak budete vidět, co je ohnisko. Není to střed, takže proto je to takhle blíž. A na té oběžné dráze se ta planeta dostane do dvou krajních poloh. Buď je nejblíž Slunci, pak se pohybuje v takzvaném periheliu, česky bychom řekli přísluní. Takže když bychom definovali perihelium, tak je to místo na oběžné dráze, kde je planeta nejblíže ke Slunci. Druhá krajní poloha, kde je planeta nejdále od Slunce, tak se nachází v aféliu. Takže afélium, česky od sluní, je místo na oběžné dráze, kde je planeta nejdále od slunce. Takže přísluní od sluní. Tohle řekněme, že je třeba oběžná dráha Země. Kdyby tam byla jiná planeta, tak třeba ta její oběžná dráha by byla různě pootočená.
ale zase by platilo, že v tom ohnisku bude slunce. Takže to je k prvnímu Keplerovu zákonu. Druhý Keplerův zákon je zákon plošných rychlostí. Zákon plošných rychlostí. Abychom ten zákon mohli formulovat, potřebujeme definovat pojem průvodič planety. Vy znáte z pohybu po kružnici průvodič hmotného bodu. To byla spojnice mezi středem kružnice a okamžitou polohou bodu na obvodu. Tady ten průvodič planety bude zase spojnice mezi Sluncem a okamžitou polohou té planety na obvodu. Takže průvodič planety je spojnice mezi Sluncem a okamžitou polohou planety na obvodu. Teď naformulujeme ten zákon a zase se u toho zastavíme. Plochy opsané průvodičem planety za stejný časový interval jsou konstantní. Ještě jednou. Plochy opsané průvodičem planety za stejný časový interval jsou konstantní. Já využiju té elipsy z toho prvního Keplerova zákona, vy když tak si ji překreslete, a jdem si odvodit graficky ten druhý Keplerův zákon. Řekli jsme, spojnice mezi Sluncem a okamžitou polohou planety je ten průvodič. Řekněme, že tohle by byla oběžná dráha třeba Země a vy víte, že Zemi trvá oběh kolem Slunce jeden rok. Takže kdyby tím časovým intervalem byla třeba doba 2 měsíců, tak v tom přísluní se za ty 2 měsíce ta spojnice, ten průvodič, dostane z této pozice do této pozice. A za ten časový interval urazí tuto plochu. Protože nejde o kružnici, ale jde o elipsu a tam ta vzdálenost mezi bodem ohnisko a tam, kde je ta planeta, je různě dlouhá, tak od sluní je to dál, tudíž ta plocha vám musí být stejná, kterou opíše ten průvodič. Takže to červené jsou plochy, které obsaly ty průvodiče a jsou stejné, ale co není stejné, vidíte, bude vzdálenost, kterou ta planeta urazí. V přísluní urazí za tu dobu 2 měsíců tento úsek a v odsluní za dobu 2 měsíců urazí tento úsek. Co z toho vyplývá? Že sice plochy jsou stejné, to je ta plošná rychlost, ale co není stejné, je obvodová rychlost, tedy rychlost té planety na obvodu. Tady vidíte, že urazí za stejný čas větší vzdálenost, tak je tam větší rychlost, zatímco tady se pohybuje ta planeta pomalej. Samozřejmě ten rozdíl není takhle patrný, ale je to méně. Takže ještě si tam poznamenejte. Plochy opsané průvodičem jsou konstantní, ale za stejný čas urazí planeta různou dráhu v periheliu, je vzdálenost větší, v
Aféliu menší. Z toho vyplývá, planeta v periheliu se pohybuje rychleji než v aféliu. Takže to je druhý Keplerův zákon. No a jdeme na poslední, na třetí. Ten je označován jako zákon oběžných dob. A tento zákon slouží k porovnání parametrů planet, které obíhají kolem toho jednoho centra, tedy kolem toho Slunce. Nejčastěji, co nás zajímá u té planety, oběžná doba a vzdálenost, ve které obíhá. Takže oběžné doby značíme velkým T, protože je to perioda. Takže T1, T2 jsou oběžné doby dvou planet. A pak, co nás zajímá, je střední vzdálenost planety od Slunce. Značíme malým a je to délka hlavní poloosy. Do závorky si poznamenejte střední vzdálenost nebo průměrná vzdálenost planety od Slunce. Kdybych se vrátila k tomu předešlému obrázku, kdy tady máme perihelium a afelium, tak to A1 nebo A2 bychom spočetli tak, že bychom vzali tu nejkratší vzdálenost plus tu nejdelší, sečetli a vydělili dvěma, tedy průměrná vzdálenost. Takže máme parametry, které budeme porovnávat tím třetím Keplerovým zákonem. Matematicky ten zákon vypadá velmi jednoduše. T1 na druhou lomeno T2 na druhou se rovná A1 na třetí lomeno A2 na třetí. Takže matematický zápis máme a teď slovní. Poměr druhých mocnin oběžných dob dvou planet je roven poměru třetích mocnin jejich hlavních poloos. Takže poměr druhých mocnin oběžných dob dvou planet je roven poměru třetích mocnin jejich hlavních poloos. Tenhle ten zákon je první a na dlouhou dobu poslední zákonem nebo vzorečkem, do kterého nemusíte dosazovat základní jednotky. To znamená, ty oběžné doby nemusíte dosazovat v sekundách, stejně tak vzdálenosti nemusíte dosazovat v metrech. Pokud není řečeno něco jiného, tak nejčastěji porovnáme ty parametry s parametry Země. Takže srovnávací planetou je Země, takže její oběžná doba je jeden rok a délka hlavní poloosy, tedy její střední vzdálenost od Slunce, je takzvaná jedna astronomická jednotka. Ta se značí AU. Astronomická jednotka. Je to střední vzdálenost Země Slunce. A pokud bychom potřebovali převést z nějakého důvodu, tak je to 149,6 krát 10 na 6 kilometru. Takže tohle je průměrná vzdálenost naší planety, tedy Země, od Slunce. Ale říkám, my budeme počítat v násobcích nebo v dílech T.
té astronomické jednotky, stejně tak roku. Já jsem říkala, není-li řečeno nic jiného. Jsou samozřejmě třeba planety, které mají dva nebo více měsíců. A my můžeme porovnávat zase parametry ne se Zemí, ale samozřejmě s jedním měsícem k druhému měsíci. Ale my se zatím vystačíme s tou Zemí. Takže jdem na příklad. Oběžná doba Marsu je 1,8 roku. Určete, v jaké vzdálenosti od Slunce obíhá. Není řečeno nic jiného, tudíž budeme porovnávat se Zemí. Takže si můžeme doplnit, že T1 je jeden rok a A1 je jedna astronomická jednotka. Tím pádem T2 je 1,8 roku a A2 máme spočítat. Takže připomenem matematické vyjádření. T1 na druhou lomeno T2 na druhou se rovná A1 na třetí lomeno A2 na třetí. A vaším úkolem je vyjádřit A2. Takže zase úpravu vám rozepíšu postupně. Samozřejmě ti, co si s tím poradíte hned, nemusíte si tam tolik kroků dopisovat. Tadyhle mi chybí na druhou. Zbavíme se zlomku, to znamená, vynásobíme T2 na druhou a A2 na třetí. Takže T1 na druhou krát A2 na třetí se rovná A1 na třetí T2 na druhou. Vydělíme T1 na druhou, takže A2 na třetí se rovná A1 na třetí T2 na druhou lomeno T1 na druhou. No a teď už zbývá jenom třetí odmocninu. Takže třetí odmocnina A1 na třetí, T2 na druhou, lomeno T1 na druhou. Dosadíme a vy zase dopočítáte. Takže třetí odmocnina. A1 je ten jeden rok, takže 1 na třetí krát 1,8 na druhou lomeno 1 na druhou. Vzhledem k tomu, že oběžnou dobu u obou dvou máme v letech, tak je to v pořádku. Vzdálenost máme u Země v astronomických jednotkách, takže tahle ta vzdálenost, která vám vyjde, délka hlavní poloosy planety Mars, vám vyjde v násobcích nebo v dílu astronomické jednotky. Jo, takže pozor, tady budou astronomické jednotky. Nikoli kilometry, nikoli metry, ale astronomická jednotka. Pozor, až budete počítat na kalkulačce, počítáte třetí odmocninu. Takže tohle je vlastně jediný úkol tadyhle na tento příklad počítat. Takže děkuju a příště nás čeká už další kapitola.